Vidíte, Láďa, čekám na něj. Jo. Fakt, takhle jsem udělal fotku, ale to jsme vyklízeli nějaký ve světlíky, ale jako bordo, víš, obahno, tohle to se. Takhle jsem to podával, to jsem ještě těch tlačítků, víš, a takhle jsem ho vyfotil, a oni někde ho mám, vole. Tak já tady čekám, počkej, vole. Jo, nebo pojď, zatím to hodím tobě, vole. Takže jednu. Po 10 letech, vole, pánu, jsme začínali, vole, jsem dělal víc, jak kde jsi ten Láďa fláká? Tady je, vole. Tak, předtím jsem měl fotku, ale teď se takhle natočím, vole. Ty vole, tak ty měj to byla. Já to je na sulici. Ale pak na ně stejně vozí, jo. Nejsi šikovně snad. Ti do toho strčím akorát. Ale slyšíš, ale. Ale teď nic nehodlí, telefon se stane hovla. Ale nebo se stěhu. No bachá ten hajdu. Shit. Kurva, kurva. Ah, nechá. Hlavně nezastavovat. No, budu muset dát jedničku. No jo, v pohodě. To se rozjede, hele. Tak a musím... No tady se hlavně nekouří, vole. Ale musím mu říct, kam... Vyhoří, zvenku nemůžu, ale já na ní musím houknout. Já si
já to dám sem, tady je to. Jo, jo. Pardon, omlouvám se, ty to máš tady blbě u sebe. Krásný výhled, abych tady viděl, nemají rozhodnu. Se stalo mému kamarádovi. Lepšících sousedovi, už tam nebyli, víš, vystakli, že to jsem bydl. Když jsem přišel na barák, jen dělal v Lepšících na skládce a taky takovýmhle bagrem to tam dovolé. A byl chytrý kluk a nebyl ožrovej. Když si najel na takový nějaký sraz, to byla udělal, vole, teď to tam byl tohle bagrem. Hned přemu k němu vlítnul, vole, mistr. A říká, na, tady máš 500 korun. Jdi a jdi se ožrat, to se spodrýme. No fakt, ty vole, pětkrát s tím bagrem otočil, takovýhle srázu. No, zabití ty vole. Si najel na zván do Zlátových, do jakýho skoru. No, to by se začal vyhrát. No, tam přijeli za ním mistrem, on se pětkrát takhle, vole, otočil, až přistál takhle na silnici, vole, vejde. Na rovině, vole, říká, na, tady máš 500 korun, jdi se ožrat, ty se z Bodrý narodil, vole. No, ty vole. Pět krají se překulíš, vole.